No, největší životní hodnotu a nejdůležitější pro mě je to mít vnitřní rovnováhu. A k tomu člověk vlastně musí dozrát, a to nikdy nemůžete mít mladý. Proto je potřeba mít celý život nějaký průšvihy a stresy, aby se zjistil v jeden moment, že už jich bylo tolik, že jste z nich natolik poučený, že vlastně už další nechcete a vlastně to vás do té rovnováhy samo dostane. Pak můžete být zdravý, pak můžete být bohatý, pak můžete být vyrovnaný a vlastně zjistíte, že nic dalšího nepotřebujete. A mě to vede vlastně i k tomu, že mojí naplněnou vizí v životě je to, že jsem dokázal nějaké věci, které třeba jiní nedokážou. A rozjel jsem firmu, rozjel jsem hezký život, jsem si prožil plný bohatých věcí a ty problémy dneska nemám, jsem v rovnováze. A tu firmu, kterou jsem rozjel, dneska provozuju, manažuju a řídí vlastně moje děti. To je super.